Vojáček, další jezdec té skupiny A na 3000 kubických centimetrů. Je to svobodný. Najít optimální setup jim pomáhal samotný Simone Fagioli. Nám tady první otevřené vozy. Otevřené kategorie. Posuneme do Lucemburska, Charles Valentini. Jan Petit na 6. místě. And the winner of FIA Nations Cup is Slovakia! Yay! Slovensko zvítězilo, jmenovitě Peter Jureňa, Josef Béreš, Igor Drotár, Tomáš Ondrej a kapitán Dušan Koblížek. Captain is Dušan Koblížek. And the difference between three best driver was only 0 seconds point 55. So
only half a second, takže pouze půlsekundový rozdíl v součtu všech tří jezdců, takže to je fantastické. A slovenští jezdci říkali, že to nějak zvlášť netrénovali, že prostě se snažili jet, jak to jelo. A tak krásně se jim povedlo zvítězit. Nyní tedy nejvyšší ocenění za první místo dostávají slovenští jezdci. Dá se říct, že to jsou pretěkáři, nejenom závodníci. No a určitě vás zajímá, jak to dopadlo na dalších místech. Ale já vám to asi neřeknu, protože to tady asi nemám. Ale určitě by vás zajímala Česká republika. A my si vychutnáme poslední fotky vítězů a pustíme si slovenskou národní hymnu.